Ahoj lidi, moje jméno je Zdenda a po minulém videu přibyl jeden odběratel, takže máme tři odběratele. Já jsem to zkazil, já jsem napsal 5, ale to nevadí, máme tři odběratele. A dáme play se select bot a mám pro vás připravený úplně úžasný speciál, který jsem ještě snad nikdy neviděl. A tak, dáme TNT. A já se omlouvám, můj počítač není moc silný, takže nevím, jestli mi to utáhne, ale uděláme tady... To se nějak ničí rychle. Ale uděláme tady... takhle... takhle plojku. A nevím, no, ono to snad těch pár TNTček to zvládne. Tak, a podpálíme to. A třeba to zvládne můj počítač, a v to pevně věřím.